Slovácký Express, linky R18, společnosti České dráhy ze směru Praha Smíchov, pravidelný příjezd ve 14 hodin 37 minut, který dále pokračuje ve směru Luhačovice, bude na svém příjezdu asi 60 minut opožděn. Upozorňujeme cestující, že ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu mimořádné události ve stanici. Vážení cestující, omlouváme se za zpoždění vlaku. Rychlík číslo 891, Slovácký Express, linky R18, společnosti České dráhy ze směru Praha Smíchov, pravidelný příjezd ve 14 hodin 37 minut, který dále pokračuje ve směru Luhačovice, bude na svém příjezdu asi 60 minut opožděn. Upozorňujeme cestující, že ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu mimořádné události ve stanici. Vážení cestující, omlouváme se za zpoždění vlaku. Mezistátní expres číslo 129, Valašský expres, linky X2, společnosti České dráhy ze směru Praha hlavní nádraží. Pravidelný příjezd ve 14 hodin 50 minut, který dále pokračuje ve směru Půchov, bude na svém příjezdu asi 15 minut opožděn. Upozorňujeme cestující, že ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu mimořádné události ve stanici. Vážení cestující, omlouváme se za zpoždění vlaku. Rychlík číslo 891, Slovácký expres, linky R18, společnosti České dráhy ze směru Praha Smíchov, pravidelný příjezd ve 14 hodin 37 minut, který dále pokračuje ve směru Luhačovice, bude na svém příjezdu asi 60 minut opožděn. Upozorňujeme cestující, že ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu mimořádné události ve stanici. Vážení cestující, omlouváme se za zpoždění vlaku. Mezistátní expres číslo 129, Valašský expres, linky X2, společnosti České dráhy ze směru Praha hlavní nádraží. Pravidelný příjezd ve 14 hodin 50 minut. Linky R18, společnosti České dráhy ze směru Praha.